Jo, jo. Tak dáme stardown, má jako, víš co, jako, jo. Tak, nechci. Pojď na stardown, pojďte si na stardown. Pojďte blíž, nebíte se, pojďte na stardown. To vydržíte. Asi nevydržíte, co? Počkej. Zkuste i blíž k sobě, pojďte. Tak to asi nevíde. Dobrý, pánové, díky, nechte si to do zápasu. Ne, popelník, ne! Za Norimberg, vole! Pim. Tak, Marku. Zdravím všechny. Děkuji. Děkuji, přátelé, i vám za sledování dnešního velmi zajímavého dílu. Jak jsem říkal na úvod, partnerem